I slušný člověk na základě paragrafu prvého může v neslušné době soudně najde nesiba boháč podlehnout. Ustanovím na realizátorom vaší živnosti. Prosím? Nezapomenutelný Josef Kroner. Vy jste moudrý člověk, pán Kac. Čo se to odrazu porobilo? Ve výjimečném Oscarem ověnčeném filmu. Já nejsem moudrý. A neprišlo to odrazu. Obchod na Korze v neděli ve 14 hodin na CS Filmu.